Do vážného sporu se dostala chebská radnice se stávajícími provozovateli areálu Dragon s obří tržnicí, společnostmi Euroba a OK Lyon. Těm končí 31. prosince letošního roku smlouva a město Cheb, které je majitelem areálu, v březnu vyhlásilo na další využití Dragonu výběrové řízení. Současní provozovatelé tvrdí, že radnice ve veřejné soutěži neoprávněně nabízí i jejich mnohamilionové investice. Euroba a OK Lyon spravují areál od roku 1993 a za tuto dobu zaplatili městu na nájemném 86 milionů korun. Dalších asi 80 milionů údajně investovali do modernizace Dragonu. V případě neúspěchu ve výběrovém řízení jsou připraveni veškeré dočasné stavby odstranit. Objevily se různé články a možná by nebylo dobré nechat je úplně bez odezvy, takže určitý názor, který tady máme, i podložený právníkem, tak máme připravený a tady vám ho rozdáme, aby to bylo trochu i pohled od nás, že si nemyslíme tak, až že věci, které byly tištěny, že jsou zcela názory některých i uchazečů o areál, že jsou zcela správné. Prohlášení radnice se praví. Na základě rozboru uzavřených smluv dospěl právní zástupce města k závěru, že městu Cheb nevznikla povinnost komukoliv hradit vložené investice a není vyloučeno, že tato otázka je opakovaně předkládána s cílem odradit další potenciální zájemce o areál. Do řádného výběrového řízení na využití Dragonu, které potrvá do 14. června, se zatím nikdo nepřihlásil. Dřívějších 5 nabídek, došlých před začátkem výběrové soutěže a nesplňujících jeho podmínky nebude bráno v potaz. Město Sokolov se i pro letošní rok dočkalo finanční dotace z programu prevence kriminality ministerstva vnitra na další rozšíření kamerového monitorovacího systému. Ministerstvo poskytne částku 1 milion 600 tisíc korun a dalších 650 tisíc korun bude k tomuto účelu uvolněno z městského rozpočtu. Od počátku letošního roku sleduje ulice a parkoviště ve městě celkem 5 kamer, na jejichž pořízení vloni ministerstvo přispělo částkou přibližně 1 milion 900 tisíc korun. Do konce roku budou instalovány 4 nové kamery, a to například na náměstí budovatelů či na objektu bývalého ředitelství HDB. Umístění kamer je voleno především s ohledem k počtu spáchaných trestných činů ve sledované lokalitě. Tak to je vždycky po důkladné poradě s policií České republiky, kde je složen tým odborníků a s tímto týmem vždycky dohodneme přesně místa umístění kamer, zejména s ohledem na nápad trestné činnosti v dané lokalitě. Zároveň bude letos zprovozněno vyhodnocovací zařízení v monitorovacím centru na obvodním oddělení policie. Vyhodnocovací zařízení je schopný jednou funkcí, která je vřazená do tohoto systému, vytvořit třeba okamžitou momentální fotografii místa. Již nyní je jasné, že policii kamery výrazně pomáhají. V některých případech se díky nim podařilo identifikovat pachatele. Podle neověřených zpráv došlo ve sledovaných lokalitách poklesu spáchaných trestných činů až o 50%. Trestná činnost páchaná na občanech Německa v českém pohraničí, porušování zákonů ze strany Němců u nás a Čechů ve Spolkové republice Německo, to byla hlavní témata jednání policejních úředníků z Chebu a sousedního Plavna, zaměřeného na prevenci kriminality, které se uskutečnilo 16. května na okresním ředitelství policie. Přijeli jsme na pozvání českých kolegů. Máme totiž mnoho společných problémů i zájmů a to se bude v důsledku globalizace Evropy dále prohlubovat. Nejdříve se musíme navzájem poznat a rovněž poznat práci těch druhých a potom můžeme přistoupit k vytváření nějakých společných projektů. V letních měsících pravidelně dochází k velkému nárůstu trestných činů páchaných na německých turistech. Jen například za loňský srpen se jich stalo 56. Nejčastěji dochází ke krádežím a vykrádání osobních vozů, loupežím, a to především na sex turistech a krádežím. Domluvili jsme se na tom, že některé bolesti, které máme a které nás trápí, uveřejníme v německých novinách, v německém tisku a sdělovacích prostředcích, že se podíváme na některé akce, které pořádají oni. Oni přijedou k nám a vzájemně se domluvíme na společných akcích, které třeba budeme provádět i pro české i německé děti na obou stranách hranic. Němečtí policisté proto při návštěvě Chebu zavítali do domu dětí a mládeže, kde se právě konala dopravní soutěž. Při návštěvě služebny městské policie nejvíce zaujal kamerový systém, který slouží ke sledování dění v centru města a díky kterému zde došlo ke snížení počtu spáchaných kriminálních deliktů.
Desítky práškových a tetrachlorových hasicích přístrojů, z nichž je část již rozebrána, se povaluje před volně přístupnou halou objektu bývalých státních statků v Sokolově v bezprostřední blízkosti řeky Ohře. Místní radnice proto upozornila referát životního prostředí okresního úřadu na nebezpečí ekologické havárie. Nebezpečí těžké újmy na zdraví hrozí rovněž při neodborné manipulaci s přístroji, například ze strany hrajících si dětí. Referát životního prostředí proto požádal společnost Povodí Ohře, aby odebrala vzorky látek a zjistila míru jejich nebezpečnosti. Zároveň byl vyzván majitel areálu, kterým je pozemkový fond, aby zajistil okamžité odstranění přístrojů. Věc má v šetření okresní úřad Sokolov a zároveň městský úřad podal podnět okresnímu státnímu zastupitelství z důvodu možnosti obecného ohrožení. Hasicí přístroje do areálu údajně přivezla již před několika lety z Německa sokolovská firma Hagome. Zde je postupně rozebírala a používala na náhradní díly. Společnost však v areálu již nesídlí. Podle výpisu z obchodního rejstříku je jednatelem firmy Miroslav Knedla ze Sokolova. Ten však tvrdí, že společnost byla již v roce 1997 prodána Dušanu Mencerovi z Chebu. Ten se však v současné době nachází kvůli neplacení alimentů ve vazební věznici. V areálu státních statků má sídlo také firma H-Komplet, která se rovněž zabývá požárním servisem. V současné době tedy probíhá intenzivní pátrání po původci ohrožení, kterému hrozí uložení vysoké finanční pokuty. Zahájení chebské turistické sezony se stalo vítaným zpestřením víkendu pro mnoho obyvatel města i turistů z Německa. Po loňské premiéře se tak letos Cheb znovu připomněl návštěvníkům jako město turistiky a pohostinnosti. Před zraky muže v kostýmu krále Jiřího z Poděbrad, který nemohl na stejnojmenném náměstí chybět, tu například skřížili meče v souboji o náhodně vybranou dívku ozbrojenci ze skupiny historického šermu Redicio ex Cors. Lidé si také mohli s průvodcem prohlédnout historickou část města se špalíčkem, muzeem, hradem či galerií, kam měli vstup zdarma či zaplatili dobrovolné vstupné. Já myslím, že se začíná něco dít. Bude festival Fižo, zase taková záležitost, která už je dlouholetá, možná právě, ale turistická sezona potřebuje více podpořit. My jsme si to vyzkoušeli podruhé, už víme trochu, příští rok budeme dbát na to, aby se nám nestřetl termín s termínem lázeňské sezóny ve Františkových lázních. Cheb se tímto způsobem snaží dostat ze stínu právě lázeňských měst, která tradičně zahajují své sezony slavnostně. V odpoledním kulturním programu pak zaspívala například Leona Machálková, nebo vystoupilo Polské pouliční divadlo a divadlo cikánského tance a hudby Terno. Obec Poustka na Chebsku chce postupně opravit původně gotický kostel svatého Wolfganga, založený již v roce 1470. Tehdejší majitel v bezprostřední blízkosti ležícího hradu Seeberg, Kašpar Juncker, se ale dokončení nedožil. Jeho manželka Anna Šliková poté pochovala svého chotě právě v tomto kostele. O jeho uložení svědčí velký náhrobní kámen, který je v kostele vystaven. Další kameny, které tady jsou vlastně nejvýznamnější částí toho kostela, nejenom tady v regionu, ale i v republice, jsou ze 16. století a jsou po některých majitelích hradu Seeberg. Náhrobních kamenů je celkem 15 a současný majitel kostela, obec Poustka, by je ráda v budoucnu opravila a vystavila pro veřejnost. Kostel, ke kterému se postupně přistavila barokní část a v němž se až do roku 1950 sloužily mše, chátral posledních 50 let. Obec v roce 2005 získala od církve kostel do svého majetku, přestože bylo jasné, že to sebou přinese nemalé starosti. No, protože nám bylo líto takovouhle dominantu obce nechat schátrat a spadnout, protože plzeňská diecéze finance na to neměla a opravdu bychom se dočkali asi toho, že by to spadlo. Opravovat se začala nejprve střecha a krovy. První dotace přišla z Karlovarského kraje. Poté přispěl i stát prostřednictvím Ministerstva kultury. Zhruba 3 miliony se proinvestovaly, začalo se nejprve hlavní lodí tady nad námi a potom teda bylo rozhodnuto, že se musí opravit presbytář, takže jsme se pustili kompletně do opravy presbytáře, myslím tím střechu presbytáře. Měnily se hlavní krovy, celý presbytář se musel zpevnit, protože hrozilo zřícení. Ještě Pousteckým zbývá dokončit opravu střechy. Poté by měli odizolovat zdi od vlhkosti. Protože tady je patrná ta vzlínající voda nahoru, ničí to vlastně základy
kostela, takže bude potřeba přistoupit k sanaci. No a poté se pustíme asi zřejmě do vnitřku kostela, do opravy omítek. Místní lidé pomáhají na brigádách, v sezóně drží služby pro zájemce, kteří se chtějí do kostela podívat. Podařilo se jim také mezi sebou za 4 roky už vybrat více než 100 000 korun na obnovu. Sdružení získává od sponzorů každý rok dalších 100 000. Celkové opravy by si ale podle projektu vyžádaly asi 20 milionů korun. Město Sokolov koupí od Českých drah nevyužívanou část nádražní budovy. Při plánování dopravního terminálu se původně počítalo s výstavbou nové samostatně stojící budovy Velína. Nakonec padlo rozhodnutí využít stávající stavbu. Připravuje se projekt, který určí, jaké úpravy bude nutné udělat pro požadavky Velína terminálu. Ve spolupráci s Karlovarským krajem bereme, že mnohem lépe je udělat to trošičku jinak, to znamená nedělat zbytečnou budovu, ale udělat zázemí v budově, která už stojí, a zároveň tím pádem zlepšit vzhled této části Sokolova. V rozpočtu Sokolova tak zastupitelstvo vyhradilo částku přesahující 2 miliony korun. Kraj jako investor akce počítá také s tím, že pokud se opraví část nádražní budovy, přistoupí dráhy k rekonstrukci i jejího zbytku. O tom, jak se fotí 950 lidí naraz, se mohli přesvědčit obyvatelé města Chybu. Blížící se výročí od první zmínky o městě se stalo ústředním motivem této akce. Pro Chybany je připravila fotografická galerie 4. Z výšky asi 30 metrů z hasičské plošiny byly pořízeny snímky občanů města. Ti se museli předem registrovat. Byli připraveni také náhradníci, kdyby se někdo nedostavil. Úkolu se zhostil významný slovenský fotograf Miroš Volík, který ve své tvorbě často podobné snímky pořizuje. Hromadná fotografie se navíc dostane do knihy českých rekordů. Přítomný zástupce agentury potvrdil, že rekord padl. Fotografie se objeví na plakátech a prezentačních materiálech, které bude město používat. Sokolovské sídliště Michal zažilo o víkendu bouřlivé boje. V rámci oslav konce druhé světové války zde před davy diváků předvedly ukázky z osvobozovacích bojů členové klubů vojenské historie. K vidění tak byly nákladní vozy, kolopásový transportér Half Truck, obrněné vozy a mnoho dalších. Protože obraz mluví za 1000 slov, neváhejte a podívejte se po skončení zpráv na pořad bez komentáře, kde najdete spoustu záběrů přímo z bojiště. Projekt na sběr staré obuvy a textilu prostřednictvím kontejnerů dorazil do Chebu. Soukromá firma ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí instalovala na 5 místech ve městě své sběrné nádoby. Do nich mohou občané odkládat nepotřebný oděv a boty. Část věcí půjde pro dobročinné organizace, zbytek se recykluje. V Chebu najdete sběrné kontejnery na těchto místech. Za budovou městského úřadu, u křižovatky ulic Dyleňská a u stadionu, u křižovatky ulic Přátelství a Lesní na sídlišti Skalka, ve dvorním traktu za Vesmírem na spáleništi a ve Dvořákově ulici na sídlišti Zlatý vrch. Pražský malíř Václav Bláha vystavuje své obrazy v sokolovském klášterním kostele svatého Antonína. Na svých obrazech používá husté barvy, které tvoří reliéfy. Na obrazech zachycuje většinou i části postav. Jednotlivá díla se mohou skládat jako mozaika a tvoří spolu příběhy, což je také název celé výstavy. Na zadních stranách najdeme krátké úryvky autorových myšlenek a pocitů. Díla jsou realizována na dřevěných deskách. U vstupu do kostela zaujmou na první pohled 2 malby, které zobrazují celé postavy. Výstavu můžete navštívit denně kromě pondělí do 29. května.